Tak mi dej pokyn, až budu moct začít. Jakou formou si ten pokyn přeješ? Píšťalka? Dobrý, můžeš začít. Dobře, tak já. Tak ještě moment, já to teda taky začnu nahrávat. Musíš, myslím, rozkliknout vpravo nahoře tu nabídku. Teďka už to není jako ikonka. No, to dělám a nevím teda, jestli můžeme oba to nahrávat. Asi jo. To jako můžou všichni nahrávat, když se jim to povolí. Dobře. Já jsem teda už dal nahrávat, tak jestli se ti to nezobrazilo, tak. No asi, když já můžu nahrávat, už každý asi takhle to vnímají. Dobře, tak jo, tak se do toho pustíme. Dobré ráno. Předem se jenom chci omluvit, že mám alergii, tak tady budu různě sípat a posmrkávat. Tak snad to nějak zvládnu. A vy taky. Dneska teda nejdřív v první části probereme ten domácí úkol. Tím bychom uzavřeli vlastně tu hlavní část tady toho kurzu, takže využijte tu příležitost, ptejte se. Když něco budete potřebovat objasnit, tak neváhejte, řekněte. A pak bychom se pustili do dalšího tématu. Teda ve zbytku toho kurzu se budeme zabývat určitými rozšířeními klasické predikátové logiky. Dnešním tématem hlavně bude teda identita. Pustíme se teda teďka do toho domácího úkolu. Tak by měl tři části. V první části jsme měli pět formulí a u každý z nich jsme měli najít nějaký model. Tak to vezmeme postupně zase. Máme tady pro každé x neplatí rxx a pro každé x existuje y rxy. Tak jeden způsob, jak k tomu přistoupit, je využít tu metodu semantických stromů. Jsme viděli, že když máme splnitelnou formuli nebo množinu formulí a rozvineme pro ně nebo pro ní ten strom, tak bude mít nějakou otevřenou větev a z té otevřené větve můžeme vyčíst nějaký model toho počátečního úseku, buď to ty jedny formule nebo ty množiny. Takže tohle z toho by se dalo použít tady, ale máme vlastně zrovna ten případ zrovna ten případ, kdy tady máme tu formuli, na který jsem ilustroval vlastně to, že se začne ten strom rozvíjet do nekonečna. Takže i v takovém případě je možný z toho vyčíst ten model. Ta otevřená větev, i když je nekonečná, tak určuje nějaký model ty formule, ale není to úplně přehledný. Tak zkusíme to nějak jinak. Druhá možnost je přistoupit k tomu nějak intuitivně, snažit se teda porozumět nebo pochopit, co ty formule říkají a snažit se nějak přijít na základě toho s nějakou interpretací, která tomu bude vyhovovat. Tak zase zkusím vás do toho nějak zapojit. Zkuste mi navrhnout nějaké řešení, tak aby to sedělo. Potřebujeme interpretaci, to znamená, potřebujeme vymezit nějakou množinu objektů. Můžeme začít s tím, kolik těch objektů bude. A pak podle toho, jaký tam jsou mimologické symboly, musíme interpretovat ty mimologické symboly. Takže tady máme dvoumístný predikát R, takže tomu bude muset odpovídat nějaká relace na tom univerzu mezi těma objektama. Tak vždycky je dobrý začít s tím nejjednodušším, tak se můžeme zeptat, jestli si nevystačíme s nějakým jednoprvkovým univerzem, tak kdybychom měli v tom univerzu jeden objekt, tam máme vlastně dvě varianty, že bychom měli jedna verze, že tam ta relace toho predikátu R bude prázdná, anebo druhá možnost, že by tam byla ta reflexivní šipka. Tak tady je nějaká z těchto dvou možností použitelná pro ten náš případ?
nemala by byť? Ano, obě vlastně jsou problematické. Tady ta první možnost nevyhovuje i první části, teda respektive pardon, ty druhé části, protože tam požadujeme, aby z každého objektu vedla nějaká šipka. Tak když máme tady jediný objekt a žádnou šipku, tak to zjevně nefunguje. Tady v té druhé části té formule se říká, aby tam nebyla žádná reflexivní šipka. Tak tady máme reflexivní šipku, takže to taky nevyhovuje. Tak zjevně jednoprvkové modely nebudou fungovat. Tak musíme něco složitějšího. Tak zkuste něco navrhnout. Takže by tam byly dva prvky a prostě od jednoho by vedla šipka k druhému. Mm-hmm, takže jednoprvkový tady nefungujou, ale už dvouprvkový fungujou. A máme takovýhle případ. Platí, že z žádného objektu nevede šipka do něj samotného a platí, že z každého objektu vede nějaká šipka, takže tahle interpretace je modelem téhle formule. Dobře, kdyby něco nebylo průběžně jasný, dejte vědět hned, aby jsme to mohli. Dobrá. Šlo by to vlastně, prepáčte, šlo by to interpretovat aj tak, že těch bodů by vlastně bylo nekonečně a išly by ty šipky stále ďalej? Mm, to by taky šlo, to je vlastně to, k čemu bychom se dostali, kdyby jsme to dělali tou metodou semantických stromů, tak vlastně ta nekonečná větev by určila takovýhle model, že bychom měli nekonečně mnoho objektů a vlastně ty šipky by vedly tady tím způsobem. Takže to je taky možný, takže třeba modelem tady toho, když se na to podíváte a interpretujeme vlastně to univerzum jako přirozený čísla, takže univerzum je množina přirozených čísel a ta relace R je menší než například, tak tam bychom měli ještě víc těch šipek, tam bychom měli vlastně ještě ty transitivní, ale je to vlastně takovej přirozený příklad z toho hlediska, že na tohle relaci jsme zvyklí od základní školy, takže můžeme vlastně vědět, že to není reflexivní, že je antireflexivní tahle relace, že tam není žádná z těch reflexivních šipek, žádný číslo není menší než samo a pro každý číslo existuje nějaké číslo větší, takže to je vlastně model tady těch dvou formulí taky. Dobře, tak můžeme to Bčko. Takže tady to je zase konjunkce dvou formulí. Ta první říká, že existuje nějaký objekt, který má vlastnost P, tak rovnou můžem s tím začít, tak máme nějaký objekt, ten určitě bude v realizaci toho predikátu P. A teď, co říká ta druhá formule, tak kdykoliv máme něco v P, tak existuje něco mimo to P, do čeho vede šipka z toho původního objektu. Takže pro každý x z P existuje y mimo P, takový, že z x vede do y šipka. Tak jak bychom to mohli zase nějak reprezentovat pomocí nějaké interpretace? Tak zase řekněte, je možný mít jednoprvkový model tady té formule? No, není. Musí tam být minimálně dva. Děkuju. Není, proč? Protože zase tady teda budeme muset mít něco v tom P. A teďka teda se tam navíc požaduje, že kdykoliv je něco v tom P, tak z toho musí vést šipka mimo to P, takže tam musí být minimálně nějaký další objekt, ale vlastně když to uděláme takhle, tak už to stačí, teď už to splňuje ty podmínky. Máme nějaký objekt, který je v P a kdykoliv je něco v tom P, to je teda v tomhle případě jenom ten jeden objekt, tak existuje něco mimo P, takže tam vede ta šipka. Takže tohle je teda model toho Bčka.
Tak zase, pokud byste měli třeba nějaký jiný návrhy, nebyli byste si jistí, jestli to máte správně, tak se hned ptejte. Tak, co to Cčko? Tady máme zase dva predikáty, jeden jednomístný, jeden dvoumístný, tak musíme nejdřív stanovit nějaký to univerzum a pak realizovat ty dva predikáty. Takže zase snažíme se to dělat od nejjednoduššího možného případu, takže vždycky je dobrý se zeptat, jestli si nevystačíme s tím jednoprvkovým univerzem, tak jak by to bylo v tomhle v tom případě. Si vystačíme s tím jedným. Dobře, tady bychom si vystačili a co teda, kdybychom tam měli jeden ten objekt a jak bychom mohli realizovat ty predikáty, aby to fungovalo? Takže u toho predikátu P máme dvě možnosti. Buď to je to prázdná množina, nebo je to množina obsahující tady ten jeden objekt a u toho predikátu R taky máme dvě možnosti. Buď to tam je ta reflexivní šipka, nebo není. Tak to P obsahuje ten objekt a je tam ta šipka. Tak tady to je správně. A máme ještě nějaký jiný řešení na tomhle univerzu, který by mi obsahovalo jeden objekt? P neobsahuje ten objekt a není tam ta šipka. Takže kdyby tohle to by byl nejjednodušší případ, takovýhle model, že máme jeden objekt a realizace obou těch predikátů je prázdná množina, takže bychom měli prázdná množina a prázdná množina. Takže pak tam platí, že pro každý objekt v tom univerzu vede tam reflexivní šipka právě tehdy, když jsou oba v tom P. Takže tam máme, když se tady bavíme o každém objektu, tak se bavíme v tomhle univerzu jenom o tom jednom, jiný tam nejsou. A pro tenhle případ v tomhle s tom nejjednodušším modelu tady máme nulu, tady máme taky nulu, takže tady máme jedničku. Takže je to zase správné řešení. Tak. Dčko. Tak. Tady zase to je teda existenční tvrzení, tak můžeme nějak sledovat, co se tam požaduje. Existuje nějaký objekt, tak si můžeme postupně takhle tu interpretaci nějak stavět z toho, co se tam říká. Pro ten objekt by neměla být ta reflexivní šipka, má existovat y, ze kterého vede šipka do toho x, tak může být to y totožný s tím x? Nemůže. Nemůže, právě tady se říká, že tady nevede reflexivní šipka, kdyby bylo to y totožný, tak by tam byla ta reflexivní šipka, tak bude existovat nějaký y odlišný od toho x a povede šipka z toho y do toho x. No a teďka v té poslední části se říká, kdykoliv tam máme nějaký y, ze kterého vede šipka do x, tak proto y musí platit, že je tam ta reflexivní šipka. Tak tady máme reflexivní šipku. No a tím jsme splnili všechno, co se požaduje, takže zase tady to je jednoduchý případ interpretace, která je modelem té formule. No a poslední případ, pro každý x existuje y, x vede šipka do y a z y nevede šipka do x. No, tak můžeme zase začít postupně, tak máme, určitě v tom univerzu musí být nějaký objekt. To je teda, připomínám, základní předpoklad v té semantice, vždycky to univerzum je neprázdný, když realizace těch jednotlivých predikátů může být prázdná, univerzum je neprázdný. Tak, máme
teda z každého objektu má vést nějaká šipka, tak se zase můžeme ptát, jestli to může být ta reflexivní šipka, nemůže, protože ta opačná šipka tam nesmí být a každá reflexivní šipka je zároveň opačná. Takže tam zase musí být nějaký jiný objekt. Z toho objektu X do toho objektu Y má vést šipka a z toho druhého objektu nemá vést šipka do toho prvního. Tak vystačíme si s tímhle. Myslím, že ano. No, takže teď jsme měli teda, tady to jsme s tím začali, že je to x a splnili jsme, že z x vede šipka do y, z y nevede šipka do x, ale teďka to zase musíme vzít v úvahu, že tady je to teda obecně kvantifikovaný, máme tady pro každý x, takže to x, i když jsme začali s tímhle, jako když to je to x, tak to není fixně daný x, to x je proměný, tak se musíme ptát, co kdyby bylo x tady to. Tak zase z toho musí být vést nějaká šipka, protože z každého x musí být vést nějaká šipka, tady z toho nevede. A my jsme řekli, že nemůže vést zpátky, tak musí vést někam jinam. Tak máme takhle. A s tímhle už si vystačíme. Nevystačíme. Nevystačíme, tam je zase stejný problém, že tady z toho nevede žádná šipka, tak co s tím? Tam je do toho prvého. Máme dvě možnosti, buď to bychom mohli pokračovat zase nějakou takovou nekonečnou řadou, ale tady to není nutný, tady to můžeme zase vrátit do toho prvního, získáme tady to a teď se můžeme ptát, jestli to splňuje tu podmínku, vyjádřenou tou formulí, tak z každého objektu vede nějaká šipka, takže nevede ve opačném směru. Takže to je správné řešení. Tak, to by bylo teda k první části domácího úkolu. Nemáte nějaké dotazy? Můžu se zeptat? Jasně. Já jsem to dělala tak, že jsem si vždycky udělala ten sematický strom a potom z otevřený větve jsem odvodila tu interpretaci. A v tom posledním případě se mi ten strom uzavřel, takže jsem z toho vyhodnotila, že to žádný model nemá. Tak, Tak tady vlastně vidíme, že tohle je model té formule, což znamená, že ta formule je splnitelná a tudíž by se neměl ten strom uzavřít. Takže to znamená na základě ty věty o korektnosti, úplnosti, víme, že ta metoda funguje a kdykoliv máme splnitelnou formuli, tak vlastně to je ta část ty věty, kterou nazýváme korektnost, takže kdykoliv máme splnitelnou formuli, tak ten úplně rozvinutý strom obsahuje nějakou otevřenou větev, takže to znamená, že tam máte někde nějakou chybu v tom, stromě. Jo. A nemohl byste to prosím nějak rychle rozvíst? Já totiž nevím. Dobře, tak můžeme se na to podívat. Tady je zjevný, že zase se bude nějak rozvíjet do nekonečna a můžeme teda dobře, začneme teda s tou formulí. Pro každý x existuje y, r, x, y a negace r, y, x. Tak, teďka máme obecnou formuli a nemáme tam žádný jméno, tak to je ten jediný případ, kdy musíme zavést nový jméno, i když aplikujeme pravidlo pro obecnou formuli, tak máme existuje y, r a y a negace r y a. No a postupujeme dál, tak
A jak to, že tady nezačnu tím existenčním kvantifikátorem, že já jsem právě jako dosadila nejdřív za epsilon a potom jsem Ačko dosadila i za x a kvůli tomu to mám špatně. Jo, teď jsem nějaký zmatený moment. Já jsem právě třeba v tom úkolu udělala dvě varianty. První s tím, kdyby bylo možné začít tím existenčním a druhou variantu s tím, kdyby to nebylo možné. A právě ta druhá varianta mi to vyšlo. Jakože dobře, jsem začala tím obecním. Ne, už jsem se chytil tady. Dobře, tak nemůže se začít tady existenčním kvantifikátorem. Vždycky se rozvíjí ta formule. Vždycky se aplikuje to pravidlo, který je pro tu hlavní spojku. Takže vždycky si musíme zeptat jako první, co je ten hlavní operátor, tak tady je hlavní operátor obecný kvantifikátor. To je vlastně někdy zrádný, jak jsme viděli ty případy, že třeba máme formule Px implikuje Qa, tak taková častá chyba, která se vyskytuje u té zkoušky, že se aplikuje pravidlo pro ten existenční kvantifikátor jako první, ale tady v tom případě je třeba hlavní operátor, ta implikace, nejdřív se musí aplikovat to pravidlo pro tu implikaci. To taky pak změní ten existenční na obecný, protože tady dostaneme negaci existenčního a to se pak předělá na obecný a dopadne to jinak, než kdybychom nejdřív aplikovali ten existenční. Takže důležité je postupovat podle toho, jak je ta formule složená. Ty operátory jsou poskládány v nějakém pořadí a to pořadí musíme respektovat. Takže tady je první ten obecný kvantifikátor. Aplikujeme pro obecný kvantifikátor a to znamená v tomhle případě, že musíme aplikovat na všechny jména, pokud tam nějaký jména jsou a pokud tam žádný jména není, tak musíme nějaký nový zavést. Takže tady to byl ten druhý případ. Zavedli jsme nový jméno a teďka máme existenční formuly a aplikujeme pravidlo na tu existenční a to nám říká, že musíme zavést nový jméno, takže máme RAB a ne RBA. No, to můžeme rovnou rozvést, máme RAB, ne RBA. A pokračujeme dál, tady to jsme škrtli, ale tady to jsme neškrtli, protože tady máme obecný, takže teďka pokračujeme pro to B, takže píšeme, existuje Y, R, B, Y a ne R, Y, B. No a máme zase existenční formuly a musíme aplikovat, to je nová, kterou jsme tam ještě neměli, předtím jsme tam měli tady tu s Ačkem, takže musíme aplikovat pravidlo pro existenční a tím tam získáme další jméno, takže získáme RBC a ne RCB. No a tak z toho vidíme, že už se nám to zacyklí, takhle zase bychom aplikovali tady tu na to C a ten existenční by nám tam zase vygeneroval nový jméno a tak dál. Takže ten úplně rozvinutý strom bude obsahovat jednu nekonečnou otevřenou větev a ta nekonečná otevřená větev skutečně určuje nějaký model, tak jak má. Když se podíváme na ty pozitivní elementární formule, které tam máme, tak to jsou tady ty, takže by to vypadalo, že tam máme RAB, RBC, RCD a tak dál. Takže v tom univerzu bude nekonečná množina objektů a ty šipky budou dány tím, jaký ty elementární formule tam jsou, takže to budou vypadat takhle. Takže to určitě nějaký nekonečný model. My jsme viděli, že můžeme najít nějaký jednodušší konečný model, ale ta metoda semantických stromů najde tady ten nekonečný. Tak, je to srozumitelný? Ano, děkuji. A uvědomila jste si, kde jste udělali tu chybu, nebo to je nejasný pořád? Já jsem udělala tu chybu, že jsem právě začala tím existenčním a na tím obecným kvantifikátorem. Dobře. Tak jo. Takže
Ještě nějaký dotazy k tomu prvnímu úkolu? Tak pokud ne, jdeme dál. Druhý úkol, metoda semantických stromů. Tak já to nějak se pokusím projet relativně rychle, ale zastavte mě vždycky, když teda bude něco nejasný. Tak máme tady různý typy úloh, jestli je něco logicky pravdivý, logicky nepravdivý a tak dál, tak podle toho musíme rozvíjet ten strom. Tak tady první otázka, jestli je logicky pravdivý. Tak jak to vypadá, to vždycky teda vezmeme negaci té formule, rozvíjíme pro negaci. Tak máme teda tady tu formuli pro každý x a x implikuje b, x implikuje, existuje x a x implikuje, existuje x b x. Tak a teďka teda máme ověřit, jestli je logicky pravdivá. No, teď nevím, jestli se vám to tam zobrazilo, tady u sebe to mám a tady na počítači vidím jenom část té formule. Mi řekněte, když tak. Vidíme jenom část. Jo. Ach jo. Dobře, tak znova. Teď to navíc spadlo. Tak, malý moment. Dobře, tak ještě jednou. Dobře, takže máme vzít negaci té formule. To znamená, že rozvíjíme negaci implikace, píšeme teda první člen. A negaci druhýho. No, takže tohle z toho můžeme škrtnout. Tady máme negaci implikace zase, takže to můžeme rovnou vyřídit. Můžeme škrtnout. Tak, teďka tady to přepíšeme. Tak a teď už tady máme jenom ty kvantifikované formule, tak jedna z nich je existenční, tak to vyřídíme nejdřív, aby jsme tam získali nějaké to jméno. Tak a teď tady máme dvě obecné, tak to aplikujeme na to jméno a implikuje B a negace B a. Neškrtáme, ale už je to jedno, protože tady získáme negace a tady získáme b a obě větve se uzavřou. Tak. Takže pro negaci se strom uzavře, to znamená negace té formule nemá model, to znamená ta původní formule je logicky pravdivá. Takže máme odpověď. Ano, je logicky pravdivé. Tak. No. Tak, druhá formule, jestli je logicky nepravdivá, existuje x a x, pro každé x, b, x implikuje negace a x. Existuje x a pro každé x, b, x implikuje negace a x. No, teď se bojím si to ověřit na předchozí stránce, aby to zase nespadlo, ale zkusím to. Jo, dobrý.
Tak jo, tak máme zjistit, jestli je logicky nepravdivá. Tak co budeme dělat v tomhle případě, tak budeme rozvíjet přímo tady tu formuli. Budeme zjišťovat, jestli je tady ta formula splnitelná. Zase připomínám, že ta metoda semantických stromů je vlastně ověřování, jestli to, s čím začneme, je splnitelný. Tak když začneme s tímhle, tak zjišťujeme, jestli to je splnitelný. A odpověď na otázku, jestli to je splnitelný, nám dá vlastně zároveň odpověď na otázku, jestli je to logicky nepravdivý, protože něco je splnitelný právě tehdy, když to není logicky nepravdivý. Takže necháme tu formuli, jak je, nenegujeme ji jako v tom předchozím případě a rozvíjíme to, co tam máme. Tak máme tohle a... Tak zase existenční obecná, tak vyřídíme tu existenční a teď máme tu obecnou. No, když tak mě kontrolujte, můžu tam udělat chybu, tak kdyby se vám to nezdálo, tak mě upozorněte. No, co teď? Teď už nic dalšího dělat nemůžem. Tak tady máme AA negace A, to se uzavřelo, ale tady ta strana se neuzavřela. Takže máme otevřenou větev. Zase z té otevřené větve můžeme utvořit nějaký jednoduchý model, tak máme jeden objekt v tom univerzu a koukneme se na ty elementární formule, tady máme AA, tak interpretace toho A bude celý to univerzum, interpretace toho B bude prázdná množina. No a teď si můžeme ověřit, jestli ta výchozí formule skutečně je tam pravdivá v téhle interpretaci. Tak existuje x a x, to tam máme, a cokoliv je v B, tak nemá vlastnost A, to je taky splněný čistě z toho důvodu, že nic v B není, takže pro každý objekt je ten antecedent nepravdivý a tudíž je pravdivá celá ta implikace. Takže to je model té formule. A co nám to teda říká vzhledem k té naší otázce, jestli je ta formule logicky nepravdivá? No my jsme našli její model, tak není logicky nepravdivá. Logicky nepravdivá je taková, která nemá žádný model. Tak třetí, dobře, máme pro každé x a x implikuje bx a pro každé x bx implikuje cx a závěr je pro každé x a x implikuje cx a máme ověřit, jestli to vyplývá, takže zase máme negaci. Předpoklady a negace závěru a zjišťujeme, jestli tahle množina formuly je splnitelná. No, tak začneme negace obecného, to je existuje x negace a x implikuje cx. Můžeme škrtnout, zavedeme jméno negace a implikuje ca. Můžeme škrtnout a teď tam máme dvě obecný, tak to aplikujeme na to A, získáme, no nejdřív můžeme rovnou ještě rozvinout tady to, tak máme AA a negace CA. Teď aplikujeme tu obecnou na to Ačko, získáme AA implikuje BA a BA implikuje CA. No. Když vezmeme to první, tak dostaneme negace AA BA. Tady máme negace AA, takže to se uzavře a pokračujeme na tady ty větvy a tady máme negace BA CA, negace BA
Tady máme BA, negace BA, tak to se uzavře. A tady máme negace CA, CA, taky se uzavře. Takže na všech větvích se to uzavřelo a zase to znamená, že předpoklady tedy toho úsudku spolu s negací závěru není splnitelná množina a tudíž ten závěr vyplývá z těch předpokladů. Takže ano. No, teďka, jestli tady to je splnitelná. Takže máme B, A. Pro každé Y, jestliže B Y, tak jak to tam je? Existuje x a x a existuje x negace a x. Dobře. Takže máme zjišťovat, jestli je splnitelná, tak zase jenom si uvědomit, s čím začneme. Tady zase ověřujeme přímo splnitelnost, takže nic nenegujeme, začneme s tou formulí samotnou a rozvíjíme tu formuli. Zase identifikovat tu hlavní spojku, to je důležité na to dávat pozor, tak tady je to konjunkce, takže můžeme aplikovat pravidlo pro konjunkci. Tak, teďka máme obecnou formulu, jedno jméno tam máme, takže když to napasujeme na to jméno, získáme tohle. Teďka máme implikaci, takže tady negace BA, to se hned uzavře, tady máme BA. A důležitý je, ta je teda ta druhá část, existuje x a x a existuje x negace a x. Takže máme, existuje x a x, existuje x negace a x. Teď teda vyřídíme tu první formuli a máme tam a b a pak tu druhou negace a c, musíme vždycky nový jméno. A tady máme otevřenou větev, takže máme tam tři objekty, můžeme přímo vzít jména a b, c. A teďka se zase podíváme na ty elementární formule, co tam máme. Máme tam b, a, máme tam a, ne, tady jsme měli mít AB, že? Nový jméno. Takže to máme AB. A to je všechno z těch elementárních formulí. Takže realizace tohodle predikátu B bude jednoprvková množina obsahující to A. Realizace predikátu A bude jednoprvková množina obsahující to B. A C nespadne pod nic. Tak, zase je dobrý si to ověřit, jestli nám to nějak sedí, tak BA, to nám sedí, A spadá pod ten predikát B a pro každý Y, jestliže Y spadá pod B, tak existuje XAX a existuje X neAX, tak důležitý je, že nám tady existuje nějaký objekt, který spadá pod to A a nějaký objekt, který nespadá pod to A, tudíž ten konsekvent je pravdivý a tudíž celá ta implikace je pravdivá, ať už za to Y vezmeme cokoliv. Tak zase otázka, je to nejjednodušší model, který jsme mohli vzít, nebo bychom si vystačili s nějakým jednodušším
ta metoda nám nešla tady ten, ale kdyby tam nebylo to C, tak se nic nestane, tak by to byl model té formule. Dobře, takže co nám vyšlo? Otevřená větev, tudíž je splnitelná odpověď ano. Tak. Dobře, takže Ečko pro každé x a i tak máme tady ty formule a zase úkolem je teda zjistit, jestli ta množina je splnitelná. To znamená, že začínáme s tou množinou samotnou, nic neměníme a můžeme teda zase postupovat. Máme tam jedno jméno, tak rovnou můžeme ten obecný aplikovat na to jméno. No, teďka tady máme ještě jeden obecný, tak máme negace CA, ale teď už to musíme nějak rozvětvit, tak tady dostaneme negace, negace CA, tady dostaneme negace BA a můžeme tohle škrtnout. A tady ty CA a tudíž se to uzavře. A tady máme tu druhou implikaci, to znamená negace a b a nebo existuje y c y. Tady máme negace a, takže se to uzavře a tady máme b a existuje y c y. B a negace b a uzavře a tady máme c b. No, ale CB můžeme tady znovu teda použít negace CB a uzavře se to taky. Tak, snad jsem tam neudělal někde chybu nějakou, ale vyšlo mi, že se to uzavřelo na všech větvích a tudíž ta množina není splnitelná. Vyšlo vám to taky tak, tady to? Můžu se zeptat, kde se ptala ta negace CB? Negace CB, tady máme pro každý Y negace CY, takže kdykoliv se tam objeví nějaký jméno, tak tuhle obecnou formulu na to aplikujeme. Aplikujeme znamená, že odstraníme obecný kvantifikátor a za tu volnou proměnou dosadíme to nový jméno, takže když tam je B, takže negace CB. Jo, děkuju, mně nedošlo, že se to použije i na to Bčko. To je právě ten důvod, proč to neškrtáme. Kdykoliv se nám tam objeví nějaký nový jméno, tak se musí být ty obecní formule připravený, aby se aplikovaly i na to nový jméno. Dobře, tak snad to mám dobře. A poslední,
Dobře, tak tady je logická ekvivalence. Pro každé x a x implikuje bx. A máme to, neexistuje y, nebo neexistuje x, to máme taky x. No, tak jakým způsobem řešit logickou ekvivalenci, tak buď to si mezi ty formule můžeme dát takhle logickou ekvivalenci a řešit, jestli je tady ta formule logicky pravdivá, to znamená, že převedeme ten problém, jestli jsou dvě formule logicky ekvivalentní na problém, jestli je jedna formule logicky pravdivá, nebo, což vyjde ve výsledku na stejno, si ten problém rozložíme na dva problémy, jestli platí vyplývání ve obou směrech, to znamená, jestli platí, že tady ta formule vyplývá z týhle a zároveň jestli platí, že tady ta formule vyplývá z týhle. Tak to bych udělal tímhle způsobem, takže nejdřív pověřit tady to vyplývání, to znamená, vezmeme tu formuli nalevo, a negace ty formule napravo. A pokračujeme standardním způsobem. Zbavíme se dvou negací. Teď máme existenční, zavedeme nový jméno. Rozvineme konjunkci. Na to nový jméno aplikujeme ten obecný a x implikuje b a a implikuje b a. Teď to rozvineme, negace a a b a. Negace a, tak se to uzavřelo. Negace b a, taky se uzavřelo. Takže v tomhle směru jsme ověřili, že to vyplývání platí. Z formule pro každý x a x implikuje bx vyplývá, neexistuje x a x a negace bx. Ověřujeme logickou ekvivalenci, musíme teda i ten druhý směr. Takže začneme. Nulé negace x. A vezmeme negaci ty druhý. Tak máme dvě negované kvantifikované formule, tak z toho získáme tohle. A tak, vyřídíme existenční. Máme tam jedno jméno, můžeme na to aplikovat tu obecnou, a ještě než to, tak můžeme tady to ještě rozvést rovnou, že máme a negace b a. Teď máme teda tady tu obecnou, takže tím získáme negace a negace b a. Tak co s tím? To je negace konjunkce, takže tam je pravidlo, že se to rozvětví a pak jsou tam negace těch jednotlivých členů. Takže negace AA a negace negace BA. Tak teď tady máme dvojí negaci, takže je to BA. BA negace BA uzavře se, AA negace AA uzavře se, tudíž i tenhle směr vyplývání platí a znamená to, že jsou logicky ekvivalentní. Takže
Tady jsme měli odpověď. Ano. A na tom předchozím jsem tady nenapsal, že byla odpověď ne. Tak. Toť vše k tomuhle. Nějaký dotaz? Tak můžeme přejít k poslednímu domácímu úkolu. Tak, tady to je takový relativně komplikovaný úsudek, tam je hlavně zapotřebí nějak aplikovat ty pravidla v nějakém rozumném pořadí, aby se to co nejrychleji uzavřelo. Takže já už jsem prozradil, že je to platný úsudek a teďka teda to musíme správně sformalizovat a co nejrychleji se uzavřít. Takže budeme postupovat teda po jednotlivých větách. Každý, kdo má rád Jiřího, bude spolupracovat s Milanem, takže pro každý X má rád Jiřího. Zkáme tohle. Takže kdo kamarádí s Láďou, nekamarádí, tak s tím Milan nekamarádí. Takže X, jestliže Petr bude spolupracovat pouze s těmi, kdo kamarádí s Karlem, tak tak, tohle by byla formalizace toho úsudku. A teďka teda chceme ověřit jeho platnost, takže zase postupujeme jako vždy. Budeme předpoklady a negaci toho závěru, tak tady musíme udělat negaci. A rozvíjíme strom pro tyhle formule. Takže začneme s tou poslední, to je negace implikace. Máme teda tady negace. No a teďka teda tam máme poměrně dost men, poměrně dost obecných formulí, takže teď je velká rozmanitost toho, co můžeme dělat. Tak tady je potřeba si nějak rozmyslet, v jakém pořadí, co na co aplikovat. Tak tady máme R, X je a tady máme RP je, tak nějakou informaci nám dá, když to X aplikujeme na to P, takže tu první formuli můžeme aplikovat tady tím způsobem. No, aplikovali jsme to na to P a co nám to dá za informaci? No, tady máme to RPE, když rozvineme tady tu implikaci, tady dostaneme negace RPE, tady dostaneme z PM a tohle se nám hned uzavře, protože tady máme negace RPE, takže se můžeme zabývat jenom tímhle a dostali jsme tady nějakou novou informaci SPM. No a tady si můžeme všimnout, toho třetí je SPX, tak to můžeme aplikovat na to M a zase dostaneme nějakou novou informaci. Tak když tady dáme SPM implikuje KMK a když vyřídíme tu implikaci, tak zase se nám ta levá strana hned uzavře a získáme nějakou informaci z té pravé strany.
No, a já teda budu pokračovat tady. KMK, no, tady máme KX, tu druhou teďka, tady máme negace KMX, tady máme KMK. Tak když to aplikujeme na to K, tak získáme K, KL implikuje negace KMK. A když to rozvineme, tak dostaneme negace KKL a negace KMK. A teďka tady máme to KMK, tak tady se nám to teďka uzavře a získáváme tady nějakou novou informaci, negace KL. A to už je fajn, protože tady máme opačnou informaci na začátku KKL, takže i tady se to uzavřelo. Takže tohle je způsob, jak to uzavřít relativně rychle. Kdyby se to dělalo nějak nesystematicky, tak se to musí taky v konečném čase nějak uzavřít, ale ten strom by byl daleko rozsáhlejší. Kdybychom aplikovali všechny ty obecné formule na všechny jména, tak by to bylo prakticky neúnosně velký, ale takhle to lze udělat nějakým relativně rychlým způsobem. Dobře, tady není nějaký úplně obecný pokyn, jak postupovat, prostě se musí nějak chytře na to přijít. Tak, nemáte nějaký dotazy k tady tomu poslednímu úkolu? Pokud ne, tak můžeme uzavřít domácí úkol a tím teda tady tu část kurzu, hlavní část, ve kterém jsme zavedli ten základní systém predikátové logiky a postupujeme teďka k dalšímu tématu, teda to je to téma identity. My jsme vlastně ten systém predikátové logiky představili v takový osekaný jednoduchý podobě, jenom v takový co nejzákladnější verzi, tak, aby to bylo co nejjednodušší. Ale samozřejmě teď můžeme ten systém různě rozšiřovat, můžeme obohacovat ten jazyk, nebo řekněme ty logické symboly o nějaké nové symboly, například bychom mohli přidat ty modality, které jsme zmiňovali v předchozím semestru, nebo nějakým jiným způsobem. My teda se budeme teďka zabývat základním rozšířením toho jazyka o predikát rovnosti. A první věc, který si můžeme povšimnout, že mezi těma logickýma symbolama nemáme žádný logický predikáty. Všechny ty logické symboly jsou teda to, co nazýváme operátory, máme tam ty výrokové spojky, kvantifikátory, ale žádný predikát. Takže to je vlastně specifikum té identity, že to je predikát. A proč bychom ho měli zařazovat mezi logické symboly? No tady ten predikát je poměrně zvláštní, minimálně sdílí s logickými symbolama to, že je aplikovatelný v každý, řekněme, předmětný oblasti, což je specifický rys právě logiky, že je v nějakém ohledu nejobecnější aplikovatelná na každou oblast. V každý předmětný oblasti, ať už se bavíme o lidech, nebo o houbách, nebo o deskových hrách, nebo o planetách, tak tam můžeme používat logické výrazy, jako je a, nebo a podobně. Takže to je charakteristický rys logických výrazů, že jsou tady tím způsobem obecný, nezávislý na nějaký specifický předmětný oblasti, ale neutrální vzhledem k tomu, o čem se bavíme. A stejně tak ta identita je neutrální, že v každé předmětné oblasti se můžeme bavit o tom, jestli něco je s něčím identický nebo ne. To je jedna věc. Druhá věc že teda je to specifický predikát
V tady tom slova smyslu syntakticky je analogický k nějakým standardním predikátům, který popisují nějaké vztahy, tak když máme třeba Petr je větší než Karel, tak ten náš obrázek, který používáme v predikátové logice, je teda, že máme dvě jména, ty jména nějak označují nějaké objekty. Tady v tom případě by to byly lidi. A teď mezi těma lidma buď co je ten vztah, nebo není. Takže ten vztah odpovídá tomu větší než. A máme teda tady syntakticky dvě jména spojené nějakým dvoumístným predikátem a na té semantické úrovni tomu odpovídají nějaké dva objekty, které jsou v tom daném vztahu. A takže samozřejmě jeden problém je, jakým způsobem se ty jména vztahují k těm objektům, to je obecně netriviální problém. Je to vlastně takový celkem bohatý téma v rámci analytické filozofie, jakým způsobem je určený význam jména, jakým způsobem je stanovený, že nějaký jméno referuje k nějakému objektu. To jsme vlastně doteďka nějak poměrně ignorovali. V rámci té semantiky jsme to prostě stanovili, že ty jména označují nějaké objekty. To je jedna část toho problému, že se teda ty jména nějak musí vztáhnout těm objektům a druhá část toho problému je, jestli ty objekty jsou skutečně v tom vztahu nebo nejsou. A u té identity je to trošku jiný, tam máme teda, když máme nějaký P se rovná K, tak je tam samozřejmě ta první část zase ve hře, jakým způsobem se ty jména vztahují k tomu objektu, ale když jsou už ty objekty daný, tak jakoby ta otázka už je triviální, na rozdíl od takových otázek, jestli někdo je větší než někdo jiný, to je nějakým ohledu netriviální vztah. Někdy může být náročný empiricky to ověřit, jestli ten vztah nastává nebo ne. Jako tady mám ten příklad, Bajkal je hlubší než Viktoriino jezero, tak z tohohle hlediska může být fixně daný, k čemu ty jména referujou, ale ověřit ten vztah může být v nějakém ohledu komplikovaný. Ale u té identity je to trošku jiný, že když máme ty jména A, B a jedený, k čemu referujou, tak ten vztah samotný na té úrovni těch objektů už je triviální. Jestli něco identický samo ze sebou, tam už není nějaká reálná empirická otázka ve hře. Dobře, tak tím teda jsem chtěl říct, že ta identita má nějaký specifický rysy, který motivují to, že ji budeme považovat za logický predikát, nikoli za mimologický. A co to obnáší? Tak jako symbol se to chová jako standardní predikát. My můžeme používat tady ten standardní symbol a my jsme zvyklí, že když máme nějaký predikát, napíšeme za to dvě jména, tak získáme elementární formuli, tak bychom mohli psát zase takhle ten predikát a dvě jména, ale budeme teda se držet toho, na co jsme zvyklí, místo toho, že bychom to psali takhle vpředu, tak budeme psát A se rovná B, tak jak jsme zvyklí. Ale důležité je si uvědomit, že na té syntaktické úrovni se to chová jako standardní dvoumístný predikát. No a teď je otázka na té semantické úrovni. Když chceme teda to začlenit mezi logický symboly, tak nějak musíme fixovat význam toho predikátu. V tom se liší ty logické symboly od těch mimologických. U těch mimologických symbolů ten význam není fixovaný a proměňuje se s těmi jednotlivými interpretacemi. U těch logických symbolů je fixovaný. Tak jedna otázka je, jestli nemůžeme nějak tu identitu definovat pomocí nějakých jiných prostředků, které máme v té logice přímo k dispozici. A to se ukazuje, že není možný. To je možný například v predikátové logice druhého řádu. My se zabýváme predikátovou logikou prvního řádu a existuje teda predikátová logika druhého řádu. A v čem se liší od té predikátové logiky prvního řádu?
predikátové logice prvního řádu kvantifikujeme vždycky přes jednotlivé objekty. A predikátová logika druhého řádu umožňuje kvantifikovat i přes vlastnosti. Takže můžeme napsat něco takového. Pro každou vlastnost z platí, že zx je ekvivalentní ze zy. A to je vlastně formule v té predikátové logice druhého řádu, která nějak vymezuje tu identitu. Říká se tomu Leibnizův princip identity, znamená to vlastně, když přeložíme do přirozeného jazyka, tak dva objekty jsou identické právě tehdy, když mají stejné vlastnosti, ale vyjadřuje to něco relativně sofistikovaného, a to, že vlastně ta identita je charakteristická tím, že ty dva výrazy můžu zaměňovat v libovolném kontextu. Vždycky, když mám nějaký zx, tak to můžu zaměnit to x za y a nezmění se pravdivostní hodnota té věty. Takže vlastně tady to by šlo přeformulovat tak, to kritérium, že charakteristickým rysem identity je zaměnitelnost v libovolném kontextu. Vždycky, když mám nějakou vlastnost a ta vlastnost platí pro x a x je identický s y, tak ta vlastnost bude platit taky pro y. Možná stojí za to poznamenat, že tady ten princip identity teda lze rozložit na dvě implikace, které samostatně se taky nějak označují. Ta implikace, že pokud x je identický s y, pak x a y mají stejné vlastnosti. Tomu se říká princip nerozlišitelnosti identických věcí. Když x je identický s y, tak nemůžu x, y odlišit pomocí nějaké vlastnosti. A ta opačná implikace v tom druhém směru říká, že když něco nemůžu odlišit žádnou vlastností, tak pak už můžu tvrdit tu identitu. Takže tomu se zase říká princip identity nerozlišitelných věcí. To je teda způsob, jak vymezit identitu v predikátové logice druhého řádu. Takže tam vlastně, když máme predikátovou logiku druhého řádu bez identity a tu identitu tam přidáme, tak nezískáme vlastně nic, žádný nový výrazový prostředky, protože tu identitu už můžeme zachytit pomocí těch výrazových prostředků, které tam byly k dispozici předtím. Ale to není možné v predikátové logice prvního řádu, takže musíme ukázat, že nějakým takovýmhle syntaktickým způsobem identitu vymezit nelze v predikátové logice prvního řádu a musíme to udělat teda semanticky. A to můžeme udělat stejným způsobem, jak jsme to dělali s ostatníma logickýma výrazama, jako implikace, negace a podobně. A s těmi jsme to udělali tak, že jsme fixovali jejich význam vlastně v rámci té terského definice pravdy. Takže musíme teda stanovit další podmínku v té terského definici pravdy, která bude vymezovat význam identity. No, a ta podmínka je triviální, tak jako všechny ostatní podmínky. T1 se rovná T2. Dobře, tak máme syntaktickou podmínku, že kdykoliv mám identitu a mám dva termy, tak získám elementární formuly. A teď musím stanovit teda podmínku pravdivosti. A ta podmínka pravdivosti říká, že T1 se rovná T2 v dané interpretaci při dané valuaci, právě tehdy, když ta hodnota toho termu T1 v té interpretaci a valuaci je identická s tou hodnotou termu T2. Takže by se to dalo zapsat i tady tím způsobem. V interpretaci I a valuaci V platí T1 se rovná T2 právě tehdy, když interpretaci I a valuaci V hodnota termu T1 je identická s hodnotou termu T2. No a teďka to je trošku tady ten zápis problematický v tom, že jsem tady použil tenhle ten symbol dvakrát v různém kontextu a tak jenom jestli je už vám je všechno jasný, tak
Jak se liší vlastně použití toho symbolu v tomhle kontextu a použití toho symbolu v tomhle kontextu? Tam je nějaký zásadní rozdíl, který je typický pro tutarskou definici pravdy i v ostatních případech, jako v případě negace, v případě těch kvantifikátorů a podobně. Tak v nějakém ohledu ta identita tady hraje jinou roli, než ta identita tady. Tak zkusíte někdo to vysvětlit, v čem ten rozdíl spočívá. No, kdybych si dovolil tady ten zápis, tak je to vlastně podobný, jako kdybych napsal třeba v interpretaci I při V platí negace Fi právě tehdy, když neplatí v interpretaci I evaluaci V formule Fi. Tak to je z nějakého hlediska problematický tady ten zápis a stejně tak je problematický tady ten zápis ze stejného důvodu. Tak proč je problematický tady ten zápis? Tady zase mám ten symbol pro negaci, použitý na dvou místech, ale to použití je zásadně odlišný. Tak se ptám na to vlastně, v čem ten rozdíl spočívá. No, my jsme to zapisovali jiným způsobem. My jsme to zapisovali takhle v interpretaci I evaluaci V platí negace Fi právě tehdy, když v té interpretaci I evaluaci V neplatí Fi. Takže jsme schválně nepoužili znova tady ten symbol i na té pravé straně, ale použili jsme něco jiného. Tady jsme to přeškrtli třeba takhle, čím jsme právě vyjádřili, že to neplatí. A proč jsme to udělali? No, z dobrýho důvodu, protože chceme nějak odlišit to použití těch symbolů na úrovni objektového jazyka a použití vlastně tady těch operátorů na té metajazykové úrovni. Tady vlastně ta negace je součást toho objektového jazyka. Máme negace formule Fi, je ten symbol součást toho jazyka, o kterém se bavíme, součást té formule. Ale tady na té pravé straně, kdybych použil ten samý symbol, tak už to použiju v tom metajazykovém slova smyslu. Tady to není formule toho objektového jazyka. V tom objektovém jazyce nemám žádný IV, nemám tam tady ten symbol, to už jsou všechno symboly toho metajazyka, ve kterém se o tom objektovém jazyce bavím. Takže když chci popřít tady to, tak a nechci směšovat tady ty dvě úrovně, což je podstatný, ten rozdíl udržet, tak je rozumný použít nějaký jiný symbol než tu negaci. Takže stejně tak tady mám tu rovnost jako součást toho objektového jazyka, je to teda predikát, pomocí kterého nějak tvořím tu formuli a na té pravé straně je vlastně tvrzení identity v rámci toho metajazyka. Tady to už není formule objektového jazyka, takže ta rovnost tady nespojuje dva termy objektového jazyka, ale tvrdím tady identitu na té metajazykové úrovni. Tak jenom, že co tím chci zdůraznit, že ta podmínka, když ji takhle napíšem, nebo když ji sformulujem takhle, což je bezpečnější, protože se nám tam neobjevuje dvakrát ten symbol rovnosti v jiném slova smyslu, tak ta podmínka je analogická s těmi podmínkami, jako jsme měli pro ty jiné logické symboly, jako třeba pro tu negaci. Tady jsme v nějakém ohledu to vypadá triviálně, v nějakém ohledu to triviální je, ale v čem to není triviální, že tam je nějaká subtilní interakce toho metajazyka a toho objektového jazyka. Tak stejně tak tady fixujeme ten výraz nějakého symbolu objektového jazyka pomocí toho metajazyka. Dobře, tak
To je teda způsob, jak to můžeme semanticky zafixovat ten význam. Tím pádem v každé interpretaci, když to takhle zafixujeme, identita bude znamenat identitu a nic jiného. Nemůžeme ji interpretovat ten predikát jiným způsobem. No a co tím získáme? Tak když rozšíříme ten jazyk predikátové logiky o ten výraz identity tady tím způsobem, tak se nějakým, tak se zvýší, řekněme, expresivita toho jazyka, vyjadřovací síla, můžeme najednou vyjádřit věci, které jsme nemohli vyjádřit bez té identity. A co typicky teda můžeme vyjádřit, jsou věci týkající se velikosti, jednak univerza, jednak velikosti nebo extenze těch jednotlivých predikátů. Takže když chceme říct, že třeba pod nějaký predikát P spadá určitý množství prvků, tak v predikátové logice bez rovnosti to udělat nemůžeme, ale jakmile tam dáme tu rovnost, tak získáme tady ten vyjadřující prostředek. My jsme viděli vlastně už v těch příkladech v rámci domácího úkolu, že nějakým způsobem formulema bez identity můžeme ovlivnit velikost toho univerza. Například, když máme tady tu formuli, kterou jsme tam měli, myslím, no, řekněme, třeba existuje x, existuje y, takže rxy a negace ryx, tak tím vlastně nějak si vynutíme, že ty objekty x a y musí být různý a tudíž každá relace, každá interpretace splňující tady tu formuli musí mít alespoň dva objekty. Takže nějakým způsobem tu velikost univerza můžeme ovlivnit už v tom jazyce bez identity, ale jenom tak říkajíc ze spoda můžeme ovlivnit tu velikost. Nemůžeme ji omezit ze zora, že bychom třeba chtěli říct, že tam není víc než dva objekty v tom univerzu, nebo nějak vynutit tady tím způsobem, že to univerzum je takhle omezený, co se velikosti týče. Tak lze ukázat, že to není možný, prostě když to nějak jenom ilustruji na nějakém příkladě. Vždycky, když tam mám nějaký objekt v tom univerzu, ten je v nějakých vztazích k jiným objektu, má nějaké vlastnosti, tak vždycky tam můžu přidat nějaký jiný objekt, který bude ve stejných vztazích a bude mít stejné vlastnosti a pomocí toho jazyka bez identity nějak nerozliším tady ty dva objekty a můžou být různý a tímhle s tím můžu vlastně libovolně to univerzum zvětšovat a budou tam platit stejné formule v té interpretaci. Takže to znamená, že žádnou formulí nemůžu omezit velikost ze zhora. Ale jakmile máme tu rovnost, tak tu velikost univerza můžeme tady tím způsobem omezit a můžeme to udělat nějakým standardizovaným způsobem. Konkrétně můžeme formulovat tady ty kvantifikátory, kterým se říká numerický kvantifikátory. Můžeme říct například, že existuje nejvyšší jeden objekt nějaký, který má nějakou vlastnost. Řekněme, že máme tady ten predikát P a chceme říct, že existuje nejvyšší jeden objekt, který má tu vlastnost P, tak bychom to mohli napsat tady tím způsobem. Takže kdykoliv má X a Y vlastnost P, tak už to x musí být identický s y. Tak tohle je způsob, jak říct, že existuje nejvýš jeden objekt s nějakou vlastností. Když bychom chtěli říct, existuje právě jeden objekt s nějakou vlastností, tak bychom řekli, že existuje x, který má tu vlastnost p, a zároveň bychom zopakovali tady tu formuli a tím bychom získali tvrzení, že právě jeden objekt má vlastnost P. Tak tohle je určitá základní věc, kterou umožňuje ten predikát rovnosti.
se koukám teda na čas, máme 6 minut. Já bych možná bych tady skončil a případně ještě by se to dotáhlo příští přednášku. Tak já skončím se sdílením. Dobře. Vojto, máš k tomu nějakou poznámku? Ne, tak my už to tak máme, že vlastně máme dvě ty přednášky, takže to nějak tak pohodlně dojedeme tady tím způsobem, ale to tělo vlastně toho výkladu už máte, to končí trochu těma stromama, i když tady to ještě se vlastně bude zkoušet. Dobře, tak spíš, jestli vy nemáte nějaký dotaz, ty úkoly, já se na to nějak podívám zase během týdne 14 dnů. No, už není moc času stejně. Tak spíš, jestli máte třeba technickou ještě nějakou otázku. Možná bychom už mohli začít uvažovat o tom, jakou formou budeme zkoušet. Nevím, jestli už bude možný zkoušet nějak osobně, nebo jestli se to... No teď to nevypadá. Teď to vypadá tak, že do budovy už nesmějí ani studenti, pokud nemají test, tak jakoby to je novinka. Ale možná dojde nějakým rozvolnění, ale zatím to není jasné. To bude jasné podle mě až za 14 dní. No, tak uvidíme, jak se to rozvolní, tak ono v principu, jako kdyby se to rozvolnilo nějak jako volně, tak se jde bejt i venku, že jo, ale zase jako, myslím si jistý, jestli k tomu je potom nějaká úplně dispozice na lavičkách někde. Jinak teda ta zkouška, jestli to bude jako v minulých letech, tak to bude vypadat tak, že dostanete nějaký příklad nebo dva a vyřešíte to. Pobavíme se o tom řešení vašem a pak ještě navíc dostanete nějakou teoretickou otázku. Ten příklad bude za tenhle semestr a vlastně ta teoretická otázka bude, může být za oba ty semestry, které jsme absolvovali. Takže ta zkouška bude vypadat v podstatě jako zápočet, jenom s tím rozdílem, že bude z obou těch semestrů, jako z obou látek, ne? Bude to podobný... Tam u toho zápočtu bylo těch příkladů víc, tady jich bude málo a pak tam bude navíc ta teoretická část, která vlastně nebyla u toho zápočtu. Tam bude nějaká otázka vyžadující znalost nějaké definice nějakých teoretických věcí. Dobře, děkuji. Pak zase asi dáme dohromady nějaký okruhy k tomu, že jo? A... Přesně tak, no, tak já myslím, že to nebude dále jako stejný, jako no, tak jenom teďka je pravda, že musíme počkat, co se stane, tak ono teď záleží na tom, jak se bude rozvolňovat a co to bude dělat, tak v principu tady už by se hodilo to mít jakoby mít na místě, ale asi otázka, co se opravdu bude dít, teď to se vypadá, že z hlediska těch vnitřních univerzitních sepisů to spíš přituhuje, než opačně. Tak si dáme vidět. Tak jo, takže zatím se mějte a končíme.